starostové. Ze Slovenskou. Už se vám něco zeptat? Že nerostu. Já tady s kamarádama. Tak. Teno. Tak pan poslanec, pan senátor. No je vynikající, jako, tak jako vždycky, a já myslím, že ty hlašáky, odláka, rizlinky, patří vždycky. Pane senátore, zeptám se vás, co si myslíte o tom, že tady nebyla česká vlajka? Nemrzí vás to trošku? To mě hodně překvapilo, protože samozřejmě jsem uvítal, že se objevila moravská vlajka, to jsem rád, jako slovenská, a musím říct, že někdo něco někde zanedbal, protože každopádně česká vlajka mimo minimálně jedna u toho kladení venců měla být. Pojďme trošku důle, protože tady to strašně řve, ta Morava. Ale všiml jsem si, že se rád fotíte s vlajkama moravskýma, i když nejsou správné ty vlajky. Víte o tom, že nejsou správné některé? Tak oni jsou o tom různé polemiky, ale samozřejmě správné můžou být ve chvíli, kdy budou schválené nějakým oficiálním orgánem, což ani dnes, ani zítra asi nebude. A já myslím, že je dobré, že se ta polemika vede o tom, jak by do budoucna mohla moravská vlajka vypadat. No a já vám mám teďka takovou prosbu. Můžu poprosit? Určitě. Slibujete, že mě donesete příští rok na slavnosti, když tady budete na Javorinské, vlajku České republiky, a podáte mě na to ruku, že mě dovezete semka, já zorganizuju lidi, aby ty české vlajky tam dostali na ten. Dobře. Takže podáte mě ruku na to. Ano. Tak senátor Škromach mě slíbil jako další z politiků, že pomůže s tím, aby tam zavlali české vlajky. Dovezu a i se Štílkem. Tak děkuju.